Tečka Hynek Čermák. Ty vole, mami, když ti říkám, že spím, tak spím, můžeš nechat bejt. Jsem byl rok na misi, jsem nadržený jak stepní koza, taky bych vás moc roztrhnul, vej půl. Já jsem Hynka viděl mockrát v divadle a kdysi jsem ho viděl hrát Stanleyho v inscenaci Tramvaj do stanice Touha a on byl tak hrozně dobrý a vypadal tak moc jako chlap. Že když potom moje žena otěhotněla a čekala kluka, tak já jsem chtěl, aby ten můj kluk se taky jmenoval Hynek, aby byl taky takovej chlap jako Hynek Čermák. Čipni! Pičo!